Passo la parola alla dottoressa Federica Sani della Camera di Commercio di Pisa, in particolare International Project Manager di Promo Siena, che è l'agenzia speciale della Camera di Commercio di Siena. Grazie Federica. Grazie a te Matteo. Ah, ja teď předám děkuji Nery, a teď předám slovo paní doktorce Federice Sány, která je zástupkyní Sieny, oblasti Sieny, obchodní komory ze Sieny a také je mezinárodní projektová manažerka Promo Siena. Dobrý den ze Sieny. Benvenuti a tutti voi e un grazie particolare per la vostra presenza. Grazie anche alla Camera di Commercio Italo-Ceca per l'opportunità che ci ha dato di presentare il nostro territorio a tutti voi. Io vi farò una breve sintesi dell'offerta territoriale senese e, come la collega, rimarrò a disposizione successivamente nell'altra sala per approfondire alcuni argomenti che ritenete interessanti o comunque parlare anche eventualmente di pacchetti turistici da presentare ai vostri clienti. Takže já vám děkuji, že jste sem dnes přišli. Chci také poděkovat Italsko-České obchodní komoře, že nám dal příležitost, abychom dnes promluvili o naší oblasti. Já vám chci naši oblast dnes krátce popsat a podobně jako předešlá řečnice, moje kolegyně, tak zůstanu k dispozici potom během té následující části, pokud máte jakékoliv dotazy, jakékoliv informace, můžeme se pobavit také o různých turistických balíčcích, které byste chtěli připravit nebo představit vašim klientům. Il territorio di Siena è costituito da 36 comuni aggregati per storia, identità in aree territoriali fortemente caratterizzate, con oltre 260.000 abitanti. Tak a oblast té Sieny je vlastně rozdělená mezi 36 takových menších celků, které jsou propojené nebo jsou rozdělené podle historie a podle jejich charakteru. A tato celá oblast má 260 tisíc obyvatel. Un territorio che fa della nostra provincia la seconda per estensione territoriale in Toscana, costituito prevalentemente da coltivazioni e da bosco. Tak a my jsme vlastně takovou druhou největší provincií v celém Toskánsku a především je ta naše oblast rozdělená tady na zemědělskou část a potom na také lesy. Un'economia diversificata. Agricoltura, artigianato, industria e turismo. Il turismo in particolare è uno dei settori più rilevanti dal punto di vista economico. Tak a pokud se pobavíme trošku o ekonomii nebo o ekonomice naší oblasti, tak samozřejmě najdete zemědělství, najdete průmysl, ale také především turismus, který je skutečně z ekonomického hlediska pro nás velice významný. Ma vediamo cosa possiamo offrire. Possiamo, Se pojďme podívat tady na to, co můžeme nabízet. dal punto di vista naturalistico, abbiamo 14 riserve naturali per promuovere in forma coordinata la conservazione e la valorizzazione dell'ambiente e del paesaggio. Tak pokud jde o to přírodní hledisko, tak my máme 14 přírodních rezervací, které samozřejmě slouží k tomu, abychom zachovali ty krásy té naší krajiny. Abbiamo quattro siti UNESCO, Patrimonio dell'Umanità, Siena. Il capoluogo di provincia, la città del Palio, è una corsa di cavalli che vive da secoli, e Pienza, la città ideale, voluta da Papa Pio II, luogo di elevato valore universale che rappresenta la prima applicazione dei concetti umanistici nella pianificazione urbana. Vedete le foto a partire dalla prima in alto, l'immagine di Siena con la Torre del Mangia e la cattedrale, e a seguire la cattedrale di Pienza.
Tak a my máme také 4 oblasti, které jsou zahrnuté na světové dědictví UNESCO. A tím prvním je Siena, to je vlastně hlavní město celé naší oblasti. Siena je slavná takovými závody na koních, které se pořádají, už jmenují se Palio, určitě už jste o nich slyšeli, a které se pořádají už několik století. A potom tady máme Pienzu, to byla takový koncept papeže Pia II. Mělo jít o určité ideální město z humanistického hlediska. Bylo to první město právě, kde byly ty humanistické ideály převedeny také v praxi při postavení toho města. Vidíte tady fotografie, pokud je mám popsat, tak ta první fotografie je fotografie Sieny a má tady svou slavnou věž a potom vidíte také katedrálu z Pienzy. San Gimignano, la città delle torri, una collezione di arte in forma urbana. Le torri rappresentano il prestigio delle varie famiglie nei secoli. Potom tady máme San Gimignano, kterému se přezdívá město věží a ty věže ty měly vlastně být jakýmsi symbolem prestiže jednotlivých rodin a zachovaly se po celá století. Ed infine l'ultima foto a destra. In basso, la Val d'Orcia, un universo di ruralità autentica, un esempio di come il paesaggio naturale sia stato disegnato nei secoli dal lavoro dell'uomo, secondo ideali di armonia. Tak a potom má ta poslední fotografie dole napravo a to je Val d'Orcia. To je jakýsi příklad vlastně ideální venkovské krajiny a můžete tady vidět skutečně takový ideální příklad, jak ta krajina byla po staletí přeměněna člověkem, vlastně, který se snažil o to dosažení té naprosté harmonie. Terme. Abbiamo 9 stabilimenti termali attivi a Siena per una vacanza all'insegna del benessere. Già i nostri antenati etruschi e romani avevano imparato le proprietà benefiche delle acque e noi tutt'oggi cerchiamo di mantenere questa tradizione offrendo al turista la possibilità di entrare in contatto con questa parte di territorio per godere una vacanza che possa essere sinonimo di benessere. Tak a potom máme lázně, máme 9 lázeňských struktur, pokud jde o oblast Sieny, které vám umožňují užít si skutečně takovou wellnessovou dovolenou. My jsme se inspirovali už samozřejmě našimi předchůdci Etrusky a Římany, kteří si také ty speciální účinky těchto minerálních vod užívali a my tedy umožňujeme našim klientům, našim turistům, aby si užili tu dovolenou, kde se inspirují právě tím, jak už si tito lidé užívali speciálních účinků těchto vod. Ma le terre di Siena non sono solo terme, sono anche musei, 43 dei quali organizzati nella Fondazione Musei Senesi, un sistema museale che raduna istituti dedicati a diversi aspetti del patrimonio culturale, con l'obiettivo di fare presentare a voi operatori la possibilità di vivere le terre di Siena dal punto di vista dell'arte. Turismo culturale, che è uno dei nostri punti di forza. Tak a potom nesmím zapomenout na muzea. My máme 43 muzeí, a ty jsou sdružené ve speciální takové organizaci, ve speciální nadaci a to vám umožňuje i vám operátorům, abyste tedy nabízeli vašim klientům dovolenou, která je spojená také s kulturou, a abyste lákali klienty, kteří mají právě zájem o to prožít dovolenou ve stylu kulturního poznávání. Alla vostra sinistra in basso avete la cattedrale di Siena, il Duomo di Siena, mentre alla vostra destra il Museo di Santa Maria della Scala, che fa parte dei 70 musei di cui vi ho parlato prima, e dove è possibile appunto entrare in contatto con l'arte medievale senese, perché anche Siena è una città medievale, per cui, come diceva prima la collega, sembra di vivere in un'altra epoca passeggiando lungo le vie della città. Tak a teď, pokud vám mám popsat ty obrázky, na které se díváte, tak na levo vidíte katedrálu nebo dom v Sieně
A napravo vidíte Santa Maria della Scala, to je muzeum, patří, je to tedy jedno z těch muzeí, o kterých jsem mluvila. Tyto stavby vám umožní se skutečně přesunout do středověku, do takové historické, do historické doby. Přesně tak, jak říkala moje kolegyně přede mnou, tak i v Sieně si připadáte, jako byste byli najednou v úplně jiné době. 15 centri commerciali naturali che aggregano tanti esercizi commerciali di vicinato, nonché una qualità urbana, una concentrazione di arte, storia e cultura, ed anche un'imponente diffusa viabilità minore, per lo più ben conservata, fatta di strade bianche e di sentieri, dove è possibile vivere le terre di Siena secondo ritmi più lenti, passeggiare, per esempio, oppure anche fare trekking, anche sport, per cui un'offerta che vuole appunto cercare di soddisfare le esigenze di tutte le tipologie di clienti. Abbiamo visto l'arte, abbiamo visto le terme, il benessere e adesso vediamo anche la natura, la possibilità di fare vacanze a contatto con una natura autentica ed incontaminata. Tak a potom nechci zapomenout také na přírodu. Máme tady takových 15 speciálních přírodních obchodních center, které vlastně vám umožňují, abyste tedy spojili obchůdky s přírodou. A můžete se také procházet po speciálních bílých cestách, které vám umožňují tedy se procházet, můžete tam jít na trekking, můžete na nich jednoduše sportovat. A to tedy, řekněme, završuje tu nabídku, kterou my chceme představit našim klientům. A to znamená, že klienti si mohou užívat během dovolené umění, mohou si užívat lázní, tedy wellnessu, mohou si užívat právě také přírody, která je skutečně u nás velice autentická. Terre di Siena sono anche sapori, prodotti da gustare e da degustare e che rappresentano una parte rilevante della nostra offerta. Abbiamo molti prodotti riconosciuti dalla normativa europea come prodotti DOP e IGP, denominazione di origine protetta e indicazione geografica protetta, a testimonianza del fatto che a livello sia europeo che extraeuropeo sono considerati prodotti di alta qualità e legati al territorio senese. Faccio un esempio, abbiamo 19 vini certificati, nonché 3 tipologie di olio, per non parlare dei salumi, dei formaggi, delle spezie ed anche dei dolci tipici senesi. Questa sera alcuni di voi parteciperanno alla serata promozionale e avranno modo di degustare le terre di Siena attraverso l'assaggio di questi prodotti. Vivere le terre di Siena è anche assaporare le terre di Siena. Tak a potom samozřejmě, co k Sieně také patří, jsou naše speciální pochutiny, naše pochoutky, které mnoho z nich jsou uznávené také a chráněné na evropské úrovni pod značkami DOP nebo IGP. To znamená, že tedy u těchto produktů je zaručená vysoká kvalita, zároveň je garantováno, že všechny pocházejí z naší oblasti. Chci uvést několik příkladů, například máme 19 druhů certifikovaných vín, potom máme 3 typy olejů, máme speciální salámy, sýry, také koření a různé sladkosti. A dnes večer někteří z vás se budou účastnit naší degustační večeře a tam můžete právě tu naši oblast právě více poznat prostřednictvím těchto pochoutek. Andando avanti, altri prodotti senesi, tartufo bianco delle crete senesi, il grano della Valdorcia, i pici e il miele, nonché le preparazioni gastronomiche, alcune delle quali saranno a vostra disposizione questa sera. Tak, teď si připomeneme ještě další speciality, gastronomické speciality. Máme tady speciální bílý laníš z Crete Senesi, potom tady máme sýr z Valdorcia, Grano.
nebo tedy těstoviny a potom tady máte také med, který bude použit při přípravě různých receptů, které budete mít možnost ochutnat dnes večer. Attraverso i prodotti si può entrare in contatto con un territorio. A právě prostřednictvím těchto pochutin můžete lépe poznat celou naši oblast. Con un territorio, con la sua cultura e tutte le sue tradizioni. A můžete se seznámit tedy lépe s naší kulturou a s našimi tradicemi právě prostřednictvím ochutnávání těchto speciálních. Andando avanti, per quanto riguarda la nostra offerta, abbiamo la possibilità di offrire vacanze a piedi per vivere l'armonia del paesaggio delle terre di Siena. Abbiamo 34 percorsi scelti dal Club Alpino Italiano. Máme tady také speciální nabídku, můžeme nabídnout dovolenou pro lidi, kteří chtějí tu dovolenou strávit chozením pěšky. Máme připraveno 34 speciálních tras, které pro nás připravil alpský italský klub. La possibilità di fare vacanze al cavallo e c'è un sito di riferimento per cui si possono vedere i percorsi. Noi senesi abbiamo una grande passione per i cavalli perché a Siena ha luogo il palio, che è una tradizione che vive da secoli, come vi ho detto prima, per cui per noi il cavallo è sicuramente un animale per il quale nutriamo una grande passione. A potom můžete strávit dovolenou také v koňském sedle. Máte možnost se podívat na této internetové stránce a na různé, řekněme, itineráře, které nabízíme, protože my v Sieně, jak už jsem řekla, máme tuto velkou tradici závodů na koních, tu soutěž palio. Takže právě koni jsou zvířata, pro které máme velkou vášeň. Terre di Siena in bici, sport, vi dicevo prima, per vivere la natura delle terre di Siena, altra opportunità. Anche in questo caso abbiamo percorso una mappatura anche dei siti che si possono visitare e percorrere in bicicletta. Tak a pokud jste milovníky sportu, tak máte možnost také strávit dovolenou na kole. I tady máte internetovou stránku, na které můžete najít různé itineráře, různé trasy a další informace. La nostra offerta, come avete visto, è variegata e riguarda più temi, per cui il nostro obiettivo è lavorare secondo le vostre esigenze. E abbiamo anche una vivacità di tanti soggetti che vogliono offrire al turista che visita le terre di Siena attività da fare e esperienze soprattutto da vivere, perché vivere le terre di Siena è vivere l'esperienza che si può fare nelle terre di Siena. L'obiettivo di tanti soggetti che lavorano per offrire soggiorni di qualità a coloro che visitano le terre di Siena è quello di dare vita a una lunga stagione turistica. In qualsiasi momento veniate a Siena troverete attività da fare e dei modi per entrare in contatto con il territorio per vivere delle esperienze uniche. Tak a my skutečně nabízíme, nebo ta naše škála té nabídky je skutečně velice široká. My jsme tady pro vás, chceme vyhovět vašim požadavkům a chceme nabídnout také dovolenou, která bude tedy velice aktivní a která vám umožní zažít spoustu zážitků, protože si myslíme, že právě taková dovolená k Sieně patří a právě chceme zajistit našim turistům, aby během té dovolené měli stále co dělat, abychom takto i prodloužili turistickou sezónu, aby vždycky, když k nám přijedete, tak jste měli něco speciálního, čemu se můžete věnovat, protože jsme přesvědčeni, že to je právě to, co tady k Sieně patří. Le nostre linee strategiche, i nostri obiettivi è cercare appunto di favorire un modello di fruizione turistica sostenibile e governare l'immagine, il brand Terre di Siena e promuovere in modo integrato le diverse aree della provincia e i diversi temi, le diverse offerte, in modo che il turista possa vivere un'esperienza a 360 gradi.
Tak a to, co je také naším cílem, je, aby ta dovolená byla v určitém smyslu udržitelná, aby tedy celý ten model toho turismu byl v tomto smyslu udržitelný. A chceme také propagovat tu naši značku právě té oblasti Siena, abychom tedy podpořili nebo abychom propagovali vlastně různé oblasti celé naší provincie, aby turisté, když k nám přijedou, si tu dovolenou užili skutečně ve všech směrech, můžeme říct na 360 stupňů. Infine la nostra sfida, diventare capitale europea della cultura nel 2019. Tak a tady na závěr je taková výzva, která před námi stojí, a to, aby jsme se stali hlavním evropským městem kultury pro rok 2019. Io vi ringrazio, díky. Takže já vám děkuji. Sono le poche parole che ho imparato in questi giorni. Però insomma, mi farebbe piacere conoscere maggiormente la vostra lingua. Magari siamo, come dire, propensi anche a fare uno scambio culturale. Noi ci auguriamo che questa presentazione possa avervi soddisfatto. Io vi aspetto nell'altra sala per approfondire i vari temi dell'offerta. E insieme a me ci sono altre strutture ricettive, Agriturismo I Monti e Podere di Santa Maria, la Strada del Vino Nobile di Montepulciano e il Consorzio del Vino Nobile. Questa sera assaggerete anche dei vini prodotti a Montepulciano. E grazie ancora per la vostra attenzione e ci vediamo successivamente nell'altra sala e poi nelle terre di Siena. A questo punto vi aspetto. Grazie. Grazie. Jak jsem řekla, naučila jsem se z češtiny zatím jenom pár slov, ale doufám, že ta naše kulturní výměna bude moci pokračovat v tomto smyslu. Doufám, že ta naše prezentace vás zaujala. Jak už jsem řekla, čekám na vás ve vedlejší místnosti, abychom se mohli pobavit více do hloubky o všech těchto údajích. A se mnou tam budou zástupci také různých ubytovacích struktur, agriturismu, konsorcí, která zastupují vína a také výrobci různých specialit z Montepulciano, které ochutnáte I dnes večer. Takže já děkuji a čekám na vás nejen tady v tam vedlejší místnosti, ale také ve Sieně. Jste rozhodně zvaní. Děkuji vám.